afgelopen. Bedankt voor het luisteren en tot morgen. Ladies and gentlemen, the show is about to begin. Would you please fasten your seatbelt and wait for the no smoking sign? Thank you. Ladies and gentlemen, sit back and enjoy. Koop eerst uw kaartjes aan de kant. Omhoog met die handen. Ik zeg omhoog, die handen omhoog, hoog, die handen omhoog, die handen omhoog, hoog, die handen. Ja, maar dat we doen. Tak a ještě nám zbývají dvě jízdy, které natočíme to extreme jako Soul Machine a pak extreme, který se jmenuje Chaos. Takže máme už kouknout za 350 euro na tuto atrakci na Soul Machine pod názvem extreme, takže na to budeme hned za chvíli. Takže, že to vypadá takhle, ticket. Parkour. Tak, to vypadá, jdeme na to. Let's go. Attention, are you ready? Go. Here we go. Woo! Yeah. Vono. Vono. Luxo!
skáčel do prvního boku. Ty říkal, že to nepříjemně, že jsem se o tom sám přesvědčil. A je tu konec. Ještě že tak. Ale jinak jízda dobrá, jenom škoda toho pravdě, protože to se nepřetáčelo i doleva, jak to sám mašin umí. Super. Co tak máme hodně od něj za vás, jen cože vyjde? Konec. Kolik tomu teda dáváš procent? 100%. 100% jo? Jo. To by nevadilo, že ten pravý bok, jo? No, to mi ještě se ale tak jako... Fajn. No tak já tomu dávám tak 92% za to, mělo by to, bylo by to 97% možná, ale těch 92% musím dát za ten pravý bok, to bylo fakt nepříjemné, takže je konec. No a nevím, jestli ještě stihneme tu jednu poslední atrakci, kterou jsem měl v plánu.